My se nacházíme před zámkem Hořicích, respektive pod číslem popisným 1. A jsem tady s panem doktorem Tomíčkem, což je oblíbený středoškolský pedagog tady ze státního gymnázia, člen Strozy a jeden ze členů realizačního týmu, který pořádal dnešní Masopus. Pane doktore, krásný dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, v rychlosti, co to tady dnes probíhalo za akci? No tak byl to zámecký masopust, který tady konáme už asi po páté, protože když jsme založili v roce 2016 spolek Stroci, tak jsme přemýšleli, jaké různé akce by se daly tady dělat. A tak první akce, kterou jsme vymysleli, byla Zámek žije. To bylo hnedka v létě 2016 na zámku různé akce, vystoupení dětí z místních škol, ze školky a tak dále, soutěže dětí, lukostřelba a tak. A pak nás napadlo, že ještě by se mohlo něco dělat takhle na začátku jara nebo na konci zimy. A tak nás napadla právě myšlenka Hořický masopust. A tak od té doby, asi od roku 2017, konáme Hořický masopust. Pouze teda s přestávkou, kdy pak byl covid, kdy se nemohlo nic takového dělat. Z hlediska historie bude asi zajímavé, protože vy jste na tom zámku, nebo respektive na tom nádvoří, dělali zajímavé akce. Jak to souvisí s historií? No tak našli jsme si různé zvyky, které se konaly i třeba v Hořicích, a chtěli jsme je obnovit, protože jsme zjistili, že v Hořicích se opravdu masopust už nedělal minimálně 100 let. Jo, většinou ty masopusty přetrvaly na vesnicích, takže ty se konaly ještě třeba někdy i po druhé světové válce, ale pak většinou v době komunismu to nějak skončilo, ale v Hořicích to skončilo už dřív, protože v těch městech nějak prostě se s těmi zvyky rozloučili dřív, a tak jsme to chtěli obnovit i v Hořicích, takže tady to je minimálně po 100 letech, podle kronikářských záznamů, kdy naposled o tom píše Šafránek nebo někdo, že se konaly vlastně hořické masopusty. Takže jsme to chtěli obnovit, a tak jsme pátrali ve starých pramenech. No a našli jsme, že se třeba dělali různé zvyky, jako je porážení kobily, kterou jsme tady dělali, nebo tlučení kohouta. Takže to se nám moc líbilo, takže jsme si nechali vyrobit od našich kolegyň z knihovny slaměného kohouta a symbolicky jsme tloukli teda hrnec, který měl symbolizovat toho kohouta, který se kdysi dávno tlouklo opravdu živý, ale to samozřejmě už tyhle ty zvyky byly zakázány v 19. století. Takže víme, že i v Hořicích se to konalo, takže jsme to chtěli obnovit, a tak se nám to celkem povedlo a děti se do toho rádi zapojí, takže myslím, že je to i pěkné takové zpestření toho masopustu. Vy jste říkal, že jste členem toho spolku Stroci. Možná bylo dobré říci, co je za účelem toho spolku, protože on vznikl za účelem pořádání akcí na zámku, ne? To není jenom jediný účel toho spolku. No, hlavně teda vzniklo v době, kdy se rozhodovalo o tom, jestli město koupí zámek, že když lesy zámek prodávali, tak samozřejmě nebylo to úplně jednoznačné, že město koupí, takže jsme tady rozvinuli aktivity, aby město koupilo zámek, že prostě pro město by to byla docela zajímavá budova nebo zajímavý objekt, kde by se daly dělat různé akce. No a tak jsme tedy nakonec různými články a i třeba petiční akcí prosadili, že teda nakonec město nebo zastupitelé odhlasovali, že se zámek koupí, a tak jsme nechtěli jenom, aby prostě byl zámek koupen a nic, tak aby se tady něco kolem toho zámku dělo, aby prostě lidé viděli, že tady ten zámek je, že tam je tvrz někde ze 14. století, což je úplně absolutně nejstarší stavba v Hořicích, a tak jsme říkali, musíme tady kolem toho rozvinout různé akce, a tak proto právě první akce, kterou jsme hnedka udělali poté, co ten spolek vznikl v roce 2016, byla akce červnová Zámek žije na celý den. No a pak jsme další rok přidali akci Masopust zámecký, pak samozřejmě přibyly velikonoční dílničky, Halloween, který děláme, i letos jsme ho teda dělali, nebo loni jsme ho dělali, i když teda byla covidová doba, tak se to povedlo. No a zpívání kolet ještě na zámku, takže kromě třeba i různých přednášek, které se ještě dělají o historii zámku, a ty taky v minulých letech tady byly na zámku nebo i jinde, takže se snažíme trošku prezentovat zámek, prezentovat tento objekt, prezentovat hořickou historii a dělat různé akce, které by trošku ty lidi stmelili a dali je dohromady, jako je třeba právě ten masopust, kde myslím, že se to docela pěkně povedlo. Pane doktore, moc děkujeme za rozhovor. To byl pan doktor Tomíček, jeden z nejoblíbenějších hořických historiků, pedagogů a zároveň člen spolku Strozy. Sledujte Hořickou televizi a regionální vysílání. A pane doktore, vám moc děkujeme, ať se vám akce na dámku daří. Já taky děkuji. Mějte se hezky. Mějte se hezky.